víc, než by se mu líbilo, tak tohle už je hodně bohorovné. Myslím si, že teď nebyli úplně všichni jeho spoluhráči a realizační tým úplně v klidu. Dívám se i na lavičku Dynama, která vlastně kvůli těm bezpečnostním pravidlům je situovaná na prvních sedačkách tribuny, aby mezi hráči byly dostatečné rozestupy. A celkem dobře se bavili někteří náhradníci Českých Budějovic při té drobného eskapádě. Ostatně tady se to můžeme ještě prohlédnout. V souboji s Kuchtou se Drobný ničeho nebál. No, nakonec tu situaci zvládl. Samozřejmě nesmírně zkušený fotbalista, který prožil dlouhá a skvělá zahraniční angažmá. A udělal českému fotbalu možná hlavně v Německu skvělé jméno. Jak už dnes jednou zaznělo, České Budějovice se po jeho příchodu neuvěřitelným způsobem zvedly. Tomu mladému celku, který po 4 letech vlastně se vrátil do nejvyšší soutěže, dodala přítomnost toho protřelého veterána jistotu, klid. A Drobný hodně přispěl obranné činnosti týmu tím, jak dokáže sbírat balony ze vzduchu. Je hodně jistý v téhle herní činnosti. Mezitím se těžiště hry přesunulo jinam. Krátká porada mezi Čoličem a Havelkou. Nemyslím si, že by Čolič pustil Havelku k té rozehrávce. Takže Benjamin Čolič byl tam tak jako tak odpískán útoční faul. Ale i kdyby tomu tak nebylo, tak Matěj Hybš odhlavičkoval do bezpečí. Matěj Hybš, a to se už v Liberci ví, končí. Tohle angažmá od příští sezóny bude hrát za Plzeň. Víc než půl hodiny hry už je za námi v utkání České Budějovice Liberec. Ne, že bychom gol neviděli, ale neviděli jsme gol, který by platil. Znovu připomínám tu neuznanou trefu Kamsa Mary, po které Liberec mohl vést 1-0, ale gólové střele předcházel offside. Snad se na mě fotbalisté nebudou zlobit, ale myslím si, že v posledních 10 minutách šlo tempo utkání přece jenom dolů a částečně se tak naplňují ty obavy o podobě zápasu v těch zvláštních kulisách a samozřejmě v případě Českých Budějovic je to také ostrá premiéra vlastně po 4 roce. Znovu nemají budějovičtí stopeři příliš na výběr, pokud jde o rozehrávku. Teď se rozeběhl Brandner, ale tohle nebylo přesné. Přehrávka šla hodně daleko. Sivok. Šulc byl obsazený 2 protihráči, tohle bylo těžké. A je ten souboj. Skončil střetem mezi Karlem Mesárošem a
Tarasem Kačarabou. Sároš se v obou posledních přípravných duelech českých Budějovic prosadil gólově, jak proti Táborsku, což byl zápas, který Dynamo vyhrálo 5-1, tak proti Plzni. O tom utkání, které dopadlo 1-4 z pohledu Budějovic, jsme už mluvili a necháme si to povídání na další část zápasu, protože se radši budeme věnovat hře. Na žluté karty už je srovnáno po faulu na Čoliče, vidí žlutý karton také jako Pešek. A po Čavošovi je to tedy druhý napomínaný hráč dnešního zápasu. Jste viděli, jak zaúřadoval Peškův loket. Se nadspal před Čoliče a dostal ho k zemi. A znovu Havelka, Čolič. Teď to bude Filip Havelka, který rozehraje. Nakonec to šlo do strany na Čavoše. Tady je Brandner. Na střelu to ještě nebylo. Čolič bude centrovat z téhle pozice, která je samozřejmě výhodná. A Nguyen teď zachránil Liberec před hlavičkovým pokusem Davida Ledeckého nebo Lukáše Havla. Lukáše Havla. Tenhle mladý stoper je ve vápně velmi nebezpečný. Navíc se v téhle sezóně vyprofiloval i jako exekutor pokutových kopů, dosti chladnokrevný. Výsledkem jeho hlavičky je každopádně, nebo spíš výsledkem Genova zásahu proti té hlavičce, je roh číslo 2 pro České Budějovice. Na rohy vede Liberec 3-2 a Filip Havelka v roli, kterou obvykle zastává Matěj Mršič. Tomáš Sivok šel nejvíc. Samozřejmě jeho schopnosti v hlavičkových soubojích jsou dostatečně známé. Těžko v tomhle ohledu hledá dnes konkurenci. V zápětí tedy přichází třetí roh, tady vidíte ten vysoký výskok. Nakonec byl posledním, kdo se dotkl balónu. Taras Kačaraba. Benjamin Čolič znovu. A teď to bylo pro Nguyena trochu jednodušší. Tady ještě dobíhá balón Mesároš. Vrací rovnou do ohně. Škoda, že nevyslyšel prosby svého spoluhráče Patrika Brandnera, kterému kdyby vrátil balon, tak ten byl v mnohem výhodnější pozici, ale taky široko daleko někdo kolem něj nebyl. Tři rychlé rohy za sebou. I tenhle rozehrává Čolič. A i tenhle Liberec ubránil. Pešek taktizoval, ale překombinoval to. Míči se nedostal. Ledecký, teď do něj šel hodně tvrdě, Michal Fukala. David Ledecký, kterého jste krátce viděli v tom záběru. Ale nechme si to až po téhle akci, kde Kuchta solidně chvilku vodil Sivoka, ale tam se smál naposled. No a nakonec po práci Pavla Nováka z toho Liberec nevytěžil ani ten roh. Brandner. Tady se rozbíhá Alibekov. No a v podstatě zase sám přišel o balón.
Benjamin Čolič, Karafiát, byl Čavoš, Mara, zase dozadu. Asi se dá říct, že Budějovice jsou přece jenom úspěšnější v tom pressingu než Liberec. Možná, že větší část hry se odehrává na polovině Liberce, ale stále platí, že naráží kosa na kámen. Tady střed Pavla Šulce s Kamsou Marou, který se to pohlídal. Liberci se i kvůli tomu dobrému napadání Českých Budějovic taky rozehrát nepodařilo. I teď přerušil spolupráci Alibekova s dalšími spoluhráči Schulz. Tohle je ale bohužel nepřesná Brandnerova přihrávka na Ledeckého. Nguyen si teď trošku zahrává. Tohle nebyly úplně nejistější okamžiky liberského gólmana. Jehož velkým vzorem je Iker Casillas. Hrají už Budějovice, Havelka, Novák. Sivok s velkým přehledem. Teď se mi zdá, jakoby Budějovice tu hru trochu sklidnili s tím, že chtějí víc kontrolovat balón. Pro Liberec to znamená víc běhání bez míče. Takový Jan Kuchta už toho za první poločas naběhal hodně. A teď byl souboj s Havelkou až do poslední chvíle. Havel. A těch nepřesností je skutečně dost. Malinský, to je hráč, který si vyměnil post s už zmiňovaným Jakubem Peškem. Malinský teď hraje vlevo, Pešek vpravo. Sivok tentokrát vyjíždí až na polovinu soupeře. Ale je to bez nápadu. Tady je Mesároš. Centr na zadní tyč. Dobře to myslel. Benjamin Čolič sice nedoběhl, ale teď poslal na dálku pochvalu pro Karla Mesároše. Rodák z Galanty má na svém kontě i dva slovenské tituly se Slovanem Bratislava. Do Českých Budějovic přišel z maďarské Újpešti. Tohle je poslední minuta prvního poločasu. Rozhodčí nemá. Respektive má důvod nastavit nějaký čas. Určitě ukrojilo z prvního poločasu ošetřování Filipa Havelky. Už to vidíme, 2 minuty nad rámec té klasické hlavní hrací doby. Pardon. Uvidíme ještě v prvním poločase. Havelka. Novák. Tohle nakonec dopadlo dobře pro Jana Kuchtu. Havel. Sivok. Uvidíme, jestli z té bezradné rozehrávky třeba ještě vyplyne aspoň jedno zakončení do konce poločasu. Bekov, Malinský. Skvěle tu situaci doplnil Karafiát.
pardon, Hybš. A Liberec ještě může pokračovat. Pešek. Dostane se k centru. Nakonec zvolil jiné řešení, ještě lepší, a Liberec mohl udeřit v samém závěru první půle. Tady vidíme tu skvělou křižnou přihrávku Jakuba Peška, který to udělal výborně. Zpracování ale zradilo zakončujícího Matěje Hybše. Kdyby tam ta rána šla hned, tak by asi pro Budějovice hořelo. Schulz, Novák, Ledecký, Brandner. No, taky to mohlo být nebezpečnější, než to nakonec bylo. A rozhodčí už teď ukončil první poločas utkání mezi Českými Budějovicemi a Libercem, ve kterém jsme gól viděli, ale ten gól neplatil. Dynamo hraje se Slovanem tady po prvních 45 minutách 0-0. Tady je rekapitulace zajímavých situací nebo nebezpečných situací. Rozhodně k ním patřilo tohle hlavičkové zakončení Ledeckého. Tady je Nguyenova chyba, po které dorážel Havelkovu střelu Brandner. Tam naopak Nguyen zasáhl výborně, no a z následné další dorážky, promiňte, byl to Schulz, ne Havelka. Tohle byla Schulzova střela, kterou dorážel pak ještě Brandner, a to byl výborný Nguyenův zákrok, naprosto klíčový. Další Schulzova střela už nemířila mezi tři tyče, znovu Pavel Schulz v akci, tentokrát narážečka s Filipem Havelkou a pokus, který v reálu vypadal nebezpečněji, než to asi ve skutečnosti bylo. Tady je zakončení Lukáše Havla a to už byla skutečně nebezpečná hlavička, která mířila do prostoru branky, ale na neštěstí pro České Budějovice přímo do prostoru, kde stál Filip Nguyen. No a tady to už je závěr první půle, ten nastavený čas a šance Matěje Hybše po skvělé práci Jakuba Peška. A viděli jsme spornou situaci, Čolič jednoznačně strčil rukama do Tomáše Malinského, to je třeba říct, a to tenhle záběr opakovaný odhaluje naprosto jasně. Nicméně ani z těchto dramatických situací tedy se gólově nezablízklo, České Budějovice hrají na svém hřišti po prvním poločase se Slovanem Liberec bez gólu 0-0.
Vítejte u sledování druhého poločasu zápasu nejvyšší české fotbalové soutěže 25. kola Fortuna ligy mezi Českými Budějovicemi a Libercem. Čekání na gól a otázka, jestli vůbec se některý z manšaftů dostane k střelení branky, je asi tím hlavním, co nás zajímá pro druhý poločas. Utkání, které se hraje z bezpečnostních důvodů bez diváků, samozřejmě tak jako i ostatní duely nejvyšší soutěže, má trošku problémy s tempem, i ta pauza je samozřejmě znát. Šance jsme viděli jsme dokonce i branku, ale kterou střelil Kamsomara za Liberec, ale pro offside nebyla uznaná a v průběhu první půle, nutno říci, šlo tempo zápasu trošku dolů. Jinak se setkávají soupeři, kteří se v první lize střetli už celkem 37krát a ta bilance je zcela jednoznačně pro Liberec. Severočeši vyhráli 20 duelů, 11krát se hrálo nerozhodně a jenom 6krát vyhrálo Dynamo České Budějovice. Druhý poločas mezi tím začal, ale když už jsem se díval do té historie, tak ještě prozradím, že poslední výhra Českých Budějovic na tomhle hřišti proti Liberci už je hodně fousatá. Bylo to v roce 2009 a to je opravdu hodně dávno. Svědčí o tom i to, že nynější trenér David Horejš tehdy ještě hrál stopera Dynama České Budějovice a už jenom úplně nakonec k tomuhle zápasu. Tehdy se dvěma góly nebo oba góly postaral Petr Benát, který Českých Budějovicích působí jako trenér mládeže. My jste viděli mezi tím Tomáše Malinského, který, to už tady asi zaznělo, prodloužil v Liberci smlouvu a to až do roku 2023. A tohle je zajímavý pokus střela, kterou vyslal Alexandr Baluta, ještě to bylo s dorážkou. Jaroslav Drobný si připsal zákrok, pojďme se na to podívat. Pozice to byla pěkná, rána taky sedla Balutovi hezky, ta dorážka samozřejmě už byla z velice ostrého úhlu a bylo to pro Peška složité. Tomáš Sivok poslal balon na rohový kop, který teď Liberec rozehrál, ale na ohrožení branky zatím nedošlo. Tohle bylo nebezpečné. Zvonila branková konstrukce po střele Jana Kuchty. Drobný se jenom ohlédl. Bylo velké štěstí pro České Budějovice, že si to tam někdo nesrazil pak do sítě sám z domácích hráčů, anebo že tam nečíhal nějaký dorážející liberecký vlčák. Tady ještě jednou. To bylo tady hodně fikané. Krásná technická záležitost a velmi pohotová střela Jana Kuchty. Bohužel brankou neskončila. Znovu Mara a má před sebou otevřený prostor. Malinský zůstává na té levé straně. V průběhu první půle si vyměnil pozice na krajích s Jakubem Peškem a zůstalo u toho Baluta. Chystal si to na střelu. To bylo od začátku vidět, ale branku netrefil. Úvod druhého poločasu každopádně patří Liberci, který svého soupeře zmáčkl. Měli jsme jednu nebezpečnou Balutovu střelu a ještě nebezpečnější zakončení Jana Kuchty. O odpověď se pokouší Čolič, ale tahle přihrávka byla dlouho signalizovaná. Čolič navíc fauloval proti hráče. Bude rád, když ještě neuvidí žlutou kartu, ale věnujeme se hře. Malinský udělal to skvěle. Jaroslav Drobný taky, ale tady už je snadná práce pro Alexandra Balutu a Liberec je odměněn za tu úvodní aktivitu, za úvodní tlak ve druhém poločase. Na začátku všeho stálo propadnutí Benjamina Čoliče, tam hledejme tu příčinu, byla tam špatná rozehrávka a rychlý break Liberce. Navíc Čolič opravdu viděl žlutou kartu.
takže je to třetí napomínaný hráč. Tady ještě drobný zasáhl dobře, ale na neštěstí pro něj se balón, a bylo to zřejmě s přispěním bránícího hráče Budějovic, Patrika Čavoše. Ano, tady je to vidět po tom zákroku, tak od Čavoše šel ten balón rovnou na kopačku Alexandra Baluty. Ale podíváme-li se na vývoj toho zápasu, tak tohle je asi spravedlivé vyjádření poměru sil, nebo každopádně aktivity. Co má Liberec už v tomhle zápase za sebou? Gol po rohu, který neplatil pro offside. Jednou zvonila tyč, no a teď už tedy přišla gólová odměna. Tady je Benjamin Čulič, který tady hraje se žlutou kartou. Ale víc ho určitě mrzí to, že ta branka jde prostě za ním. Čelič navíc v krátké době fauloval po druhé. Opět protivníka v tom souboji bolelo, tenkrát to byl Malinský. Pro pravého beka z Bosny. Teď tedy špatných pár minut. Ledecký, Čavoš, Novák. A tady byl David Ledecký. Našel si krásně ten balón, ale neprostřelil hradbu bránicích těl. Tady z toho pátý rohový kop Český Budějovic. Tady se ještě jednou dívejme na pohotové zakončení. Trefil záda bránicího hráče. Myslím, že to byl Karafia. Čeličův roh. Centr byl přizvednut soupeřem. Přistrčený Ledecký, ale to nechává rozhodčího chladným a tohle je situace 3-3. Budějovice už to doplňují. Pešek, už se tam vrátilo tedy hráčů Dynama víc. Mára zkusil to, ale to je všechno, co se o tom pokusu dá říct. Z začátku ta breaková situace vypadala slibněji. Liberec střídá. Jakub Pešek dohrál a do hry jde vlastně jediný třicátník v kádru Liberce pro dnešní zápas, každopádně tedy Martin Zeman. Zimní posila s Příbrami. A Pavel Hoftych tady využívá jednu ze svých pěti možností ke střídání. V tom postkoronavirovém režimu tedy mají oba dva trenéři možnost poslat do hry pět čerstvých hráčů v průběhu zápasu. Karafiát. Dobře to udělal Alibekov. Špatně to udělal Havel. Teď jsou budějovští hráči trošku opaření tím rychlým a silným nástupem Liberce do druhé půle. Kterou Slovan, a to je důležité, vyjádřil taky gólově. Čavoš, Havelka, Čolič. Musel si ale počkat na balón, bude z toho jenom hazování pro České Budějovice, které také chystají první střídání a do hry bude Ivan Šranc. Což je velice důležitý hráč pro Davida Horejše, potažmo celé Dynamo České Budějovice, a k jeho nástupu do utkání se váže i zajímavá historka nebo historie. Vystřídá Pavla Šulce, na jehož místě by Šranc za normálních okolností nastupoval určitě v základní sestavě, ale přece jenom je tady pár otazníků.
Jde hlavně o to, že Ivan Šránc se stal včera poprvé otcem, narodil se mu synek a stalo se to v Trnavě. Šránc byl u toho, byly z toho velké manévry. Co jsem slyšel, tak kustod Dynama České Budějovice Radek Procházka měl s Čavošem, pardon, se Šrancem sraz na hranicích Česka a Slovenska o půlnoci, kdy tedy vstoupila v platnost ta dvoudenní možnost vyjet ze státu do státu a pobít tu legálně bez kontroly. Takže skutečně velkou otázkou, v jakém stavu, nebo to nemyslím nějak špatně, ale prostě v jaké kondici bude potom nočním přesunu a po těch bouřlivých, když samozřejmě radostných událostech, Ivan Šránc. Z Trnavy je to přece jenom do Českých Budějovic pěkný kousek. Ale jinak Ivan Šránc byl samozřejmě v dosavadním průběhu Fortuna ligy pro České Budějovice jedním ze stěžejních hráčů. Ledecký. A právě před Šráncem teď odehrával balon do bezpečí Matěj Hybš. Havelka. Havel. A Sivok. Nebál se toho a sám vletěl do prostoru útočného. Bude se tam za něj muset někdo vrátit, aby to nedopadlo jako předtím v případě Čoliče. Tohle bylo hraniční, ale hra pokračuje. Ledecký doslova do písmena vytloukl bloky a teď 3-4. Malinský byl solidně rozběhnutý. Naštěstí pro Budějovice ho zastavil Čavoš. Šránc. Že liberečtí jsou si velice dobře vědomi nebezpečnosti toho hráče. A tahle střela nebyla pro Filipa Nguyena nebezpečná. Možná to Havelka zkusil pod dojmem toho, že liberecký golman v první půli předvedl několik takových nejistých momentů. Především při střele Pavla Šulce v následné Brandnerově dorážce. To bylo hodně ošemetné, respektive zákrok proti Brandnerově dorážce byl skvělý, ale ta dorážka byla důsledkem právě toho, že Nguyen neudržel balon v koši. Škoda pro Budějovice téhle nepřesnosti v podání Čavoše, tady je rozběhnutý Malinský. Baluta. Spíš v tom místě tušil, nebo si přál, aby tam byl Martin Zeman, ale bylo to zbožné přání. Karafiát. A zase přes libereckého golmana se balon dostal na polovinu Budějovic, které se už asi pokusí rozhrát konstruktivně. Sivok. Havelka. Sároš. Dlouho nebyl v akci, teď tam Karol Sároš je aktivní na offsideové linii a vlastně spolupracuje s Ledeckým jako útočné duo. Kuchta ve sprintu, Malinský, výborná předávka a včas se vrátil Tomáš Sivok. Zeman. Je to samozřejmě situace, která Liberci vyhovuje. Budějovice budou muset útočit a budou se odkrývat místa v obraně.
jeden z libereckých hráčů, myslím, že to zrovna Malinský, který zakončoval před tímto situaci. Otřesen zvedá, potom střetu se Sivokem, aha, viděli jste, utrpěla pravačka Tomáše Malinského. A Jaroslav Drobný vrátil libereckým balon. Aj, teď si Novák naběhl. Holta, nepřesná střela. Nemohu se obránit dojmu, že teď to byla chyba vystřelit a myslí si to i třeba Martin Zeman. Z téhle ta akce měla rozhodně potenciál a Baluta je tou střelou ukončil předčasně. Tady je ještě zlá chvilka Pavla Nováka, z které to všechno vzešlo. Sivok. Havel založil pěknou akci kolmou přihrávkou, nebo spíš tedy založil akci pěknou kolmou přihrávkou. A ta akce nakonec pěkná nebyla, respektive nevedla ke kýženému výsledku, protože Nguyen byl velmi pozorný a číhal už na hranici šestnáctky. Hrozně málo prostoru dávají liberečtí českobudějovickým hráčům na útočnou kombinaci. Drobný si zahrál i hlavou, Havel čekal hodně dlouho s tou rozehrávkou a Kuchta ho málem potrestal. Jsem docela zvědav, jak dlouho ještě Jan Kuchta vydrží na hřišti, protože skutečně odevzdává nesmírné množství sil při tom napadání. Šránc. Tenhle balón šel ze hřiště zásluhou Alexandra Achmeda Alibekova, takže je z toho šestý roh český Budějovic. Čolič. No a nejvýše vyskočil Mara. Chceme gól, ozývalo se z tohoto sektoru. Havel, Čolič, Šránc, Sivok. Novák, Brandner, Ledecký tam ještě bojuje, tady je Mesároš. Novák vystřelil, ale znovu vidíte ten absolutně nahuštěný prostor v šestnáctce. Alibekov, Mara na poslední chvíli, ještě tu situaci vyřešil pohotovým dloubákem. Malinský, Kuchtu má vepředu a ten má hromadu místa, tam vznikla pěkná ulice, Kuchta viděl prostor u bližší tyče. Ale skoro to nakonec vypadalo, jako by ho tam Jaroslav Drobný nechal schválně, aby pak vykopl ten balon. Ale tohle byla přihrávka, která měla oči a z hlediska budějovické defenzívy tam Kuchta zůstal trestu hodně sám. Ten trest nakonec nepřišel zásluhou Jaroslava Drobného. Rohový kop je výsledkem tohoto útočného snažení. Znovu rozehrává Baluta, výhradní exekutor standardních situací. K dorážce se nedostal už nikdo. Mara se tam válí na zemi, i když akce ještě pokračuje a bouchal
paží do trávníku na znamení bolesti. Rozhodčí se teď bude věnovat této situaci a tomuto hráči. Poté, co nechal dohrát situaci. Mezitím se chystá další střídání v libereckém dresu. Které, myslím si, nebude mít, nebo nemělo mít souvislost s tím, co vidíme teď. To znamená s ošetřováním pravděpodobně tady Kotníku, Kamsa Mary, ale tak uvidíme, jak to nakonec dopadne. A koho vystřídá i Matt Rondič, který je tím hráčem, který by měl přijít na trávník. No. Tohle nevypadá moc dobře a už jste viděli to gesto, bylo jasné. Kamsa Mara skončil v dnešním zápase. Nemůže na tu levou nohu, možná to spíš otázka kolena nebo kotníku. No, to už je otázka pro lékaře, z hlediska fanoušků Liberce je to jedno. Mara nedohraje zápas. Liberec tady teď chvilku v deseti. Ale Mara teď vypadá, že má chuť to rozběhat a zkusit to, i když tady hodně napadá na tu levačku. A už je na hřišti. To se přiznám, že mě překvapil. Pořád ještě není jeho pohyb 100%. Buď jak buď, jo. Střídání asi už brzo dojde. Uvidíme, za koho tedy Rondič přijde. Je tím hráčem tady Jan Kuchta, což je vlastně střídání, které už jsem tak trochu avizoval. Jan Kuchta skutečně nechal hromadu sil na hřišti. Už jsme ho teď mohli po hodně těch útočních akcích, po velkém počtu těch akcí vidět v předklonu, vydýchávat to. Měl výbornou příležitost na začátku druhého poločasu, kdy jedna jeho šance byla součástí toho velkého tlaku. Trefil dokonce tyč českobudějovické branky. Znamenal stále nebezpečí pro Jaroslava Drobného. Malinského pokus, technický, ale nedokázal ho Malinský zakroutit. Tak, jak potřeboval. Střídají i České Budějovice. A do zálohy přijde za Karla Mesároše Denis Granečný. Dnes se Mesároš moc nepotkával s Bolonem, nebyl to jeho zápas, naběhal toho hodně, nabízel se, ale prostě to dnes moc nevyšlo. Myslím si, že ani Mesároš není příliš spokojen s tím, co dnes prožil na hřišti. Malinský vypadá, že má sil pořád hodně dost. A Čolič ho fauloval. Tenhle hráč si bude muset
dávat čím dál větší pozor, protože po té žluté kartě tam měl dva ošemetné zákroky. Tohle už s tím damoklovým žlutým mečem nad hlavou si, spíš červeným mečem nad hlavou, mohl odpustit. No a v 70. minutě pochopitelně připomínáme tradiční věc. I dnes můžete hlasovat o nejlepšího hráče zápasu prostřednictvím mobilní aplikace Fortuna Ligy. Dvacet minut zbývá českým Budějovicím. Na vyrovnání, ale teď řeší úplně opačné starosti. Přímý volný kop Alexandra Baluty, ale neskončil mezi třemi tyčemi. Výhoda pro Budějovice, Šránc. No a před Čoličem Ondřej Karafiát, který také svého času působil v českých Budějovicích. No ale Brez hraje pořád hodně ukázněně, je to takticky vynikající výkon. Ve druhém poločase je pro Budějovice prakticky nemožné dostat se k jakémukoliv zakončení. Soupeř hru hodně stáhnul, hodně zahustil svoji polovinu. No a když k tomu připočteme schopnost vyrážet do velmi nebezpečných breaků, mají Budějovice opravdu problém. Problém má teď i Filip Havelka, který se dnes už po druhé ocitá na trávníku a myslím si, že ho to zase bude dost bolet, protože spadl z poměrně velké výšky na záda nebo na bok. Tady se dostal do hlavičkového souboje s Malinským, no ale přepadl přes libereckého hráče, kterém nevěděl. Třeba říct, že Malinský tam žádný aktivní pohyb nedělal. Kromě toho tedy, že na místo souboje přiběhl. Teď se Havelka nechal zaskočit. Nebo ho neupozornil žádný ze spoluhráčů. Je jedno, z které strany se na to budeme dívat. Výsledek je každopádně pro Filipa Havelku hodně nepříjemný. Hlavně už po druhé v dnešním zápase utrpěl zmoždění vlastně v podobných partích. Zase jsou tam záda, žebra. No, tohle byl málo kontrolovaný pád. A ani rukama se už moc nepomohl. Tohle byl otřes, ale Havelka to zvládne. Nakonec to Malinského počínání rozhodčí vyhodnotil jako faul. A tohle je nebezpečné. Tohle může být nebezpečné. Čolič hledá hráče na zadní tyči a taky ho našel. Byl to Tomáš Sivok, který byl velmi blízko střelení branky. Prakticky jenom stál a čekal, až ten balon přijde. Podívejte se na to. Opřel se do toho vší silou. No a ten míč skončil nějaký ten centimetr